mrkne. A to jsem nachcenej. Ani nevím, jak si jde, ale... Ani je. Nevadí. Píčovo. Presa. Chcípni potvora. Co má zhápe? Ty toho využíváš, ne, ty vole. Čo teraz? Žije se nachcený jak dobytek. Tady si raz. Boha, neviděl jsem tě vůbec. Hochu normálně mi fakt hoří celý ksicht. Celý ksicht a ruce mě hoří jako prase. A najednou se potí. Ty se? Ty seš chcípat. Ty taky hráš chov. Konečně. Já jsem tě chcel... Jsem dostal. Jsi spodok. No si počká, kým jsem si namieril na teba. Víš, co bych si teď dal? Burger? Ne, ale grillovaný maso. No, burger. Nebo hermelín. Z brusnicou rovnickou. Jo, no, grillovaný. Asi si dám zelenačku, mám hlad. A ta prý pomáhá, když jsi nachcanej. Tak kdo by tak jako pomáhá. Ale nejsem nechcen. Alebo dobrý vývar je dobrý. A já mám chodit na tu zelenáčku. A čo je u vás zelenáčka? No, zelenáčka to je polívka. S bramborem. V ní je bílý zelí. Jestli chce zelí. No jasná zelenina. Či... No kapusta alebo no. To jak si říkal, že máš rád knedlové koze. Hej, hej. Tak to akorát, že to bílý. Jak si říkáš, že ty moc nemusíš. Mm-hmm. No, tak to. Jsou, je v tom jakoby pepř a takhle. Je to moc dobrý. Jsou v tom brambory. A je to fakt jakože polívka hustá taková. Ty píčo. Akorát, keď si vystrelil, tak si trafil pred moju nohu. Iba tráva. Ti pere, čo dávaš s tými automatickými puškami? Ne, čuníku. Boha, ani... Au. Ani som ťa nevidel v puse. Je už více Marfy horší. Čo? A na mě ta... No je jakoby mladá ještě furt. A na mě nechce nechat. Já neříkám, že ji nemám rád. Já ji mám rád. Ale jde o to, že... Jak to se spravil? Ale jde o to, že mám rád i tu Verču, tu moji bývalou. Protože ona se ke mně chová hezky. Ona mě neponížuje. Tak to je na tebe, u ktorej máš sympatie. No,
Jenom, že on je to těžký. Chceš mať babu, ktorá ťa nepodjebe a bude ťa mať dá takého, aký si a nebude ti vyčítať veci a budeš mať kľud? Alebo tá, čo ťa bude ponižovať? Ne, mám rád. Když mi holka prostě hýčka, když prostě ví, co chci, když prostě nedělá na schvále a takovýhle. Kurva, kde jsi? Samo ona ví, že nepiju, že nekouře. S ní hlasá. Boha! Jsem tě tam hodně dožil. Píči. No, prostě... O něj víš. Boha, koľko ešte chceš rán z brokovnice? Tak to je na tebe, no. Vieš, keby som si mal porovnať túto moju, čo som mal ex, a teraz čo by som chcel možno v budúcnosti, ak sa podarí tú moju kolegyňu, tak určite by som bral ju, tú kolegyňu, než tú, lebo tá proste mi len nervy žrala. A s ňou si aspoň rozumiem, len problém je v tom, že má priateľa, to je to. Chceš niečo říct? Čo? Přijde priateľ ani priateľka není nemoc. Ja viem. Ja som teď hrozne upřímnej. Však, ako, vieš, ako sa hovorí u nás na Slovensku? Neviem. Že pravdu ti len povedia malé deti a opití ľudia. Proste... Jo, týberče, co to jakoby tam aj bývala. Ja som jí napsal, že asi mám rád, že si mi zpátky dosadil do srdíčka. Napsal som jí to, protože to je pravda prostě. Ta holka prostě, i když spolu nechodíme, tak furt juj lásko, juj miláčku, juj brouku. A tak to bude dobrý a tamhle to bude to, víš co? Hm? Zatímco tamta, tam mi tohle nedokáže říct, ani napsat. Tam mi software napíše brouku, málo kdy mi pošle srdíčko. No to hej no, to tak, no. To není dobré. A poslouchej, já ti něco řeknu. No? Minule jsem byl jakože... Počkej. Až zahrajem, kdyby již na takto. Počkej, prosím tě. Jo. A prostě, počkej, o čem jsem to mluvil? O, dělčo, tak jsme se bavili. Ale jo, to vím. Jo, že asi až pro nadivíš, tak si dám zelnačku. Já jsem tě tam viděl. Hráš, či si išiel po jedlo? Ne, ne, ne. Fú, tak toto som nečakal. Zlehka si vystrčil a zlehka som ti urval. Ještě, že to nebylo pindour. Au. Že tam neviděl? Píči.
41. Devatenáct. Hráš alebo čo? Hráš? Čekaj, prosím. Potom povedz, kedy. Už hráš? Mhm. Ty farchant! Mal si jediné šťastie, že som mal malo HP. Ty štekno. Ja som ťa ubral. Si robíš prdel. Ne. Píča. Kým jsem... Píči. 16 minut. Ty vole, já mu dám hlavu. Za pět, ty pí... No hápko, vole. Si z 9.30 som ťa dal. Čo? Jo. Yes. Asťa kuťa fája. Ty či. Máš zase hlavu, je? Áno! Kurva! Hurá! Kurva, už mi chýbalo posledných pár dámojov. Ty špina!
Jo. Dáme division, hej? Yep.